taky píte džusík. To jsem já lepesla Ela a už jsem tohle video natáčela, bohužel už mám jedno otevřeného. Prostě mám nové pečopy a jak se mi spadl YouTube a já, protože nemám foťák, a přesně mám dělat, mě to tam nejde dávat, tak mám dva nové pečopy. A mě spadl prostě celý YouTube, takže jsem to tam nestihla dát. A měla jsem ještě třeba vždycky do toto sběratelského alba, to byl tenhle sametový tučňák, tahle kozlice, to měla jedna holka, která natáčela, protože má ta kozlice Berta, její kozlíste, takový to pejsek, a taková to kartička, dvě kartičky, které si můžu napít chci, a hebka, taky sametová slinka, ptáček, rybička, tuleň, husky, kterého mám, váška, opička, panda, a to je všechno. A ještě ta želva. Jinak tak je to prostě taková to roztomilá labuť, mi se líbí teda. Má jedna holka, která mi dala odběr. Prosím, já si teď nepamatuju tvoje jméno, máš fotku Elzy z Vladova království, nebo to byl prostě takový to token. A tak, jehož vám víc nemůžu ukázat. A tenhle balíček mi byl, nebo balíček. Zas toto a tady tohodle vinýho má lepes líška, tuto mám teda já, tuto má lepes lidská, a tohle má lepes líška a tohle má lepes líška, co jsem ukazovat. Tohle máme kamarádka ze třídy Anička, tohle má lepes liška, možná, že liška. Tohle má mladší sestra lepes lišky, tohle má lepes liška, tohle má zase mladší ségra lepes lišky a tohle má, myslím, také lepes liška. A teď teda to je ta labuť, která se jmenuje Líza. To jsem nemusel ten YouTube vypnout. No a mám teda, on už je takhle otevřený, já se omlouvám, ale fakt, já už ho takto a najednou bum, ne? Takže takový to já mu budu říkat Simon, takže už to mám aspoň otevřené. A řekl, že tu gumičku peču a ještě nemám tuto, takže dobré, poučit. No, takže, je to hezký token. Ují. Takže, no, hezky, tohle blbost, to nebudu. A teď teda toho pečopa tam vykroutí. Tohle je boj. Holý život pečopáka. Come on. Já se z toho snad zblázním. Yes. Takže tohle je voníš. Jinak jsou to ty stakýpací série, taky uvolně tu hlavu a je to tenhle. A já viděla jeden videoklip LPS a tam prostě byl tento a byly tam různé ty, co se jmenovalo nějak fashion style, nějak tak. A prostě tam byl tento a že z Německa. A já si myslím, že je to německý občák. Občák má modré oči. Není vzácný teda. A má udělaný, já nevím, jestli to uvidíte, tady takový zelený kroužek a na tom takové bílé jakože oboje, která to má toto mašli a prostě bylo to lepší, oni si ten to fakt ho zabil. Proč mám svůj futuk? Takže teď už mám 98 pečopáků, takže mi chybí ještě 2 do stovky. Moc bych jsem chtěla poděkovat, já to risknu, já prostě půjdu na ten YouTube a podívám se, jak se jmenuješ. Já na to pošlu, já tam prostě půjdu, jestli to nepůjde, budu to muset to dělat znovu, já to pro tebe risknu, ty slavná. A kde jsi, prosím tě, ať se najít.
můj kanál. Jo, jmenuji se Adelina Kevinerová a moc ti děkuji, že mi dala odběr a prostě moc ti děkujeme. Jo. Jak vypadá, tak budeš divoký. Jo. Sedni. Lehni. Sudy. Wow, ty se dobrý. A no, takže vy budete už asi noví kamarádi. Jo. Takže tohle jsou volně, ty vám tak můžu nejdám. No, prostě tohle jsou volně. Já jsem za tohoto hrozně ráda. V tom Tesku měli tohoto žraloka, tohoto žraloka, tuto kočičku, tohoto pejska, kterého teda mám, tu labuť, tohoto vinýho, tu ještěrku ale tu penalink tam neměli. A jiné už tam taky neměli, ty ještě lepo se měli, ale já moc ty výjevy nezbírám. Tak čau.